Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video je moje první video. A tak jak jste si mohli přečíst, tak je to moje první informační video. Vlastně informační video. Pardon. Na tomhle kanále budou tagy, úplně všechny. Rum prum, potom tady budou challenge, budou tady účesové videa, malovací videa, neví někdo, proč jsem se tak sekla? No, to je jedno. Prostě budou tady všechny možný videa, na co si vzpomenete. Byla bych moc ráda, kdybyste mi prosím do komentářů napsali, jaký byste chtěli další video. Tohle je prostě informační video, takže já nevím, co bych tomu ještě tak řekla. Tím se omlouvám za grafiku. Protože zatím jako to, omlouvám se, když se sem tam budu dělat prostě někam jinam. Já to se fakt omlouvám, ale já se na to musím prostě zvyknout. A omlouvám se, že kašlu, protože jsem nemocná. To by bylo z dnešního videa vše. Pokud se vám tohle video jakoby líbilo, jakože byste chtěli, abych natáčela dál, tak mi dejte like, odběr, budu za všechno moc ráda a ahoj u dalšího videa, který mi sami vyberete. Ahoj!